Čistý, čistý. No ale aby se i ty ostatní leskly. Ale potřebujeme nový přípravek. Už zase? Tak tady máš a přines nový. Stejně dobrý, ale levnější. To těžko. Kvalita a rozumná cena. Žádný problém. Je tu nový Kolon. Leskne se a za pár korun. Zdá se, že tě naučím šetřit. Já si spíš myslím, že mě to naučil Kolon. Kolon. Kvalita za rozumnou cenu. Teď svíce výrobky pro celou domácnost. Kolon.